Móda vlastně není o tom, co nosíme. Móda je o tom, jak vlastně vypadáme, jak se chceme prezentovat, jak chceme působit na lidi a hlavně to, co vychází z nás zevnitř. Značka Jaroslava je známka velmi vysoké kvality a vysoké úrovně. Je to pro ženy, které zajímá dokonalá proporce, rafinovaná barevnost a vlastně používáme velmi super prémiové látky, příze a zároveň vše je podtrženo dokonalým řemeslným zpracováním. Produkce značky Jaroslava se dělí do dvou větších celků. Jednak to jsou modely z úpletu a jednak to jsou modely, které šijeme našim klientkám přímo na zakázku na míru. Ta úpletová řada, ta je vlastně vyrobena z velmi kvalitních přízí, záleží na období ročním, pro které vyrábíme. A velkou specifikou je to, že vlastně vyrábíme ve velmi nízkých sériích. To znamená, že máme od jednoho modelu jenom 8 kusů. Tím pádem je pravděpodobnost, že potkají se klientky v jednom modelu velmi nízká a tím vlastně zaručujeme takovou daleko větší exkluzivitu. Druhou část naší produkce tvoří zakázková tvorba, kdy šijeme přímo našim klientkám na míru. Jedná se o to, že z úpletů jsme schopni vytvořit plnohodnotný šatník, komplet a zároveň potom doplňujeme vlastně modely, které vznikají na míru, kabáty, saka, šijeme šaty do společnosti, ale zároveň i šaty, které jsou vhodné na běžné nošení, a nebo potom opravdu třeba na velké příležitosti plesové či svatby a tak dále. Jedná se o to, že vlastně zákaznice potřebují vyjádřit sami sebe, potřebují vlastně se cítit v modelech dobře a pokud se v modelech cítí dobře, tak zároveň dobře vypadají a dobře působí navenek. Velkou specialitou mojí úpletové módy je oboustranný žakár. Vyznačuje se tím, že si koupíte jeden model, ale vzhledem k tomu, že má jiný pozitiv i negativ, tak získáme 2 kusy. Moje klientky jsou ženy, které se chtějí cítit výborně a vypadat skvěle. Jsou to ženy, které dávají přednost kvalitě před kvantitou a jsou to ženy, které si uvědomují, že vlastně pokud sami budou se sebou spokojení vevnitř, budou vypadat skvěle, tak budou působit zajímavě, atraktivně a budou přitahovat pozornost jak mužů, tak žen.